ODMK. Neuvěřitelný zážitek, když mi na náměstí vlastně tenkrát v Táboře předávali medaily, tak tam byl fakt jako ranec lidí a to pro mě jako bylo něco neuvěřitelného. No. Ahoj, já jsem Martin Fuxa a dělám rychlostní kanuistiku. Já jsem vlastně byl v Táboře v roce 2009. Povedlo se mi tam vyhrát dva závody a být jednou bronzovej. Takže na to vzpomínám rád. Bylo to vlastně něco jiného než normální český závody, protože jsme vlastně byli v olympijské vesnici. To bylo hrozně hezký, že jsme takhle jako bydleli společně, to nikdy na našich normálních závodech není. Já jsem vlastně olympiádu velkou dlouho neřešil. Jsem byl hokejista, takže jsem asi řešil na Gano hlavně. Že jsem tím hokejem, pařil jsem ho na počítači, viděl jsem se v NHL, jak tam budu jednou hrát v New Jersey s Patrickem Eliášem. Já jsem si k tým kanoistice pak našel cestu přes vlastně kámoše, že tam byla hrozně dobrá parta. Člověka to hlavně musí bavit. A mě vlastně s nima jako bavilo sdílet to volný odpoledne po té škole, být s nima na tom tréninku, jít jezdit na kole, nebo hrát fotbálek, nebo jsme skazovali popelnice třeba jako, a takovýhle prostě nesmysly úplný. Nikdy jako tam nepřišlo od taťky, od dědy, od nikoho, že by řekli tak a teďka budeš profesionální kanoista, budeš se tím živit, budeš do Dukly a takhle. Prostě z mýho hobby se to, hobby to je stále samozřejmě, ale prostě to tak jako plynulo tím, že jsem teďka jako profík a teď jsem tady.